domácí drž? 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 Ne, si ji neboj. Drž? Ne? Drž? Haló? Kulka. Ano. Drž. Kesí, drž. Ano, šikulka. Ano, to ví, že jo. Drží. Ano, to je šikulka. Ano. Podej. Podej. Pus. Tak, je to ono. Kesí, drží. Ano, to je šikulka. To je šikovná holka. Podej. Kesí, podej. Podej. Ano, to je šikovná holka. Sedni. Podej. Podej. Kes, podej. Šikulka. Kesí, podej. Podej. Ano, ty jsi šikovná holka. Ty jsi paša. Podej. Kesí, podej. Podej. Ano, ty jsi šikulka. Ty jsi paša. Ano. Kesí, podej. Podej. Kesí, podej. Podej. Přines podej. Pus? Ano, to přines je šikulka. Přines podej. Ano, to je hodná. Podej. Tak zkus ze země. Super, ano, šikovná. Výborně, ano, šikovná. Kesí, podej. Ano. Výborně, super. Podej. Kesí, podej. Podej. Ano. Podej.